kvůli sobě. Takže nahoru s šipkou, nahoře žádný oddech, a když jsme šli dolů, tak nám na záda hodili 100-kilového chlapa. Přesunu raněného. Aličku. Ahoj, no jo. No, ty jsi šikula. Ahoj. No jo. No ahoj, ahoj. Ahoj, Aličku. Ahoj. No jo, ahoj. Ahoj, Aličku. Ahoj, Aličku. No jo, už skončil s povídáním. Aličku. No. Aličku. Už skončil. Už nepovídáš. Jo. Jo, ještě povídáš. No jo. No ty jsi, ale... Ty jsi zvědavý papoušek. Ano. Ale když se rozhodl, že to bude jako 100 km.
Ja mam poszło, że to jest...